Když budu stát takhle, bude to? Je to slyšet? Jo. Zabral kameru. Ne, já teď ji nemusím, ale já si pak k tomu sednu a tu diskuzi, jestli budou nějaké otázky, ale se líbí mluví jako. Něco? Něco, něco. Dobrý. Jo? Mm-hmm. Tak, jo, tak se do toho pustíme. Tak dobrý den. Vítám vás na další přednášce z cyklu Židovské hřbitovy a v Jižních Čechách už jsme po čtvrtý. Zatím naposled v tomhle cyklu, možná se o tom někdy vrátíme ještě, ale příští přednáška bude, už se posuneme dál na Moravu, na Vysočinu, takže to řeknu potom ještě na konci, jaký budou další termíny. Tak dneska Jižní Čechy po čtvrté. A začneme velkýma městama, že v Českých Budějovicích. V Českých Budějovicích byla samozřejmě stará středověká židovská komunita. Byl tam i hřbitov, starý, z toho se nic nezachovalo. Že v Budějovicích došlo na začátku 16. století ke stejné tragédii jako v Plzni. V roce 1504 nebo 5. Stejně jako v Plzni v tomhle období, tak byli Židé z Budějovic vyhnáni, ale zatímco v Plzni to bylo skutečně takové jako vyhnání, a o tom jsme mluvili mockrát, a rozešli se do těch blízkých obcí a doufali, že se někdy budou moc vrátit, tak v Budějovicích to mělo podstatně horší průběh, tam byly ošklivý pogromy s tím spojený a i teda zničení toho středověkého hřbitova. Byly tam vykonstruované nějaké obvinění, byly tam tresty, dokonce nějaké popravy utopením a takovýhle prostě hrubzy. Takže v Budějovicích to mělo ošklivý průběh, to vyhnání po roce 1500. Ono ještě k tomu přispělo, jako vždycky potřebovali k tomu ti pachatelé nějaký důvod nebo nějak to něčím zaštítit, takže v roce 1480 tam vznikl velký požár v Židovské ulici, který postihl i okolní části města, takže to bylo jedno z těch obvinění. Nicméně židovská komunita v Budějovicích byla obnovená stejně jako v Plzni až po mnoha letech a výsledkem je i tento židovský hřbitov, kde teda jsou náhrobky až od 19. století. Je velký, tohle je vstupní brána, tohle je obřadní domek. On je teď pěkně zrekonstruovaný, nebýval takhle hezký, ale zásluhou teda správce hřbitova, což je Matana, tak byl domek opraven a uvnitř domku je umístěna taková malá expozice o dějinách budějovických Židů. Je tam taky návštěvní kniha, do které se můžete zapsat. Klíč od hřbitova, jo, to ještě musím říct pro případný návštěvník, klíč od hřbitova se nachází v sousedství hřbitova ve vrátnici podniku ČSAD. Tam jsou dva strážci, takový dědové, kteří už teda, když jsme tam měli dokumentaci, jak jsem tam chodil častěji, tak už mě znali, ale to je ostrý úřad, tam jako se musíte zapsat a kdy a čas a kdy se klíč vydal a kdy se vrátil a všechno se podepisuje, jako ale knížka tam, oni tam nemají co dělat, tak prostě tady tím se baví, že jo. No, ale je to hned vedle hřbitové parkoviště a za tím parkovištěm je to vrátnice. A na tom klíči je i klíč od tohohle domku, takže návštěvníci se můžou podívat i na tu expozici. Jsou tam nějaký starý fotky a jako to tak bývá. Tady ten přední prostor hned za tou bránou je takhle celkem jako prázdnej. Je tam akorát pomníček v blízkosti toho domku, je pomníček obětem holokaustu. Je to takový kvádr, naležato, ani to tady nemám, myslím, na fotkách. Není to moc hezký, ale snažili se asi o nějaký impozantní pomník, takže ten je tam vedle toho domku. Takhle vypadá cesta s lipovým stromořadím, prochází osou hřbitova, podélnou osou hřbitova, ten hřbitov je taková nudle, která se táhne dozadu takhle do těch zahrad a většina náhrobků je teda umístěna po levé straně tady té cesty.
A jsou tam dochovány smaltované tabulky, kde jsou číslované oddělení řady, prostě velice pečlivě, a to v obou částech toho hřbitova. My jsme k tomu neměli žádnou hřbitovní knihu a upřímně řečeno ani nevím, jestli existuje, jestli se dochovala, ale při dokumentaci jsme si hřbitov čístovali po svým, tak jak máme zvykem, to znamená průběžným čístováním. Ono se totiž potom líp číslují taky náhrobky, ty fotografie, a líp se dělá vůbec ta dokumentace, ten výtah vlastně pro další genealogické výzkumy se dělá takový soupis prostě do Excelové tabulky, takže líp se čísluje, když to číslo je co nejkratší, co nejjednodušší, takže žádný oddělení řady, nic takového, prostě průběžný číslování, pokud je to možný, tak děláme. Jo, takže hřbitov, jak už jsem říkal, je mladý, tady vidíme ten půdorys, na pravý straně je ta vstupní brána uprostřed, nahoře vidíte půdorys toho domku, je tam v tom volném prostoru vidět i ten bovníček, ten obdélník, není vidět, jo, tadyhle je ten bovníček obětem, a která to je západní části, sever je tady nalevo na té mapě, tak v té západní části je většina náhrobků. Jsou v řadách jako to všecko, jo, když ty řady jsou úplně kompaktní. No a většina těch náhrobků je to takováhle ta novodobá emancipační produkce. Černá leštěná žula, nebo diorit, nebo sienit. A je to taková ta uniformita, stejně jako na nežidovských hřbitovech. Už tady o tom moc krát byla řeč. Je tam i pár náhrobků jiného typu, takových těch menších, a to je tam v té části uvrat. Hodně je tam tabulek smaltovaných plechových, většinou umístěných buď samostatně na takovém stojánku, nebo jako tady na soklu. To se týká většinou úmrtí těsně před válkou nebo během ní, tohle jsou oběti holokaustu. Takových tabulek je tam víc ještě. Buď teda individuální na samostatných hrobech, anebo takhle hromadný, jako pro víc těch zemřelých dohromady. Tohle je zajímavá věc, taková kuriozita. Na jednom z náhrobků, zcela bez souvislosti, je na soklu vysekaný nějakým majzlíkem nápis, jméno a data narození a úmrtí nějakého ruského vojáka z konce druhé světové války, jo, který tam zřejmě zemřel, a byl to žid, tak ho pohřbili tady na tom hřbitově, a takhle tam někdo vysekal, pravděpodobně nějaký jeho spolubojovník, protože je to udělaný, je to teda azbukou a je to nějakým majzlíkem prostě vyrytý do nějakého náhodného náhrobku úplně bez souvislosti, ale chtěl tam zvětšit jeho jméno, takže je to taková zajímavá stopa dějin, no, co se tady objevilo. To je fakt kuriozita, to nikde jinde jsem neviděl nic takového, to je opravdu velká zvláštnost. Tohle je z Goldova sborníku, všechny tyhle ty fotky, co uvidíme dneska, jsou z Goldova sborníku. Ono moc jiných fotek, jako podobizen těch zástupců židovské obce, se nikde nenajde, velice špatně, jsou velice vzácný, špatně se to hledá. Tady je rabín Tiberger a jeden z představených židovské obce, Ignác Fantl, továrník, místní továrník. Bohužel teda máme je tady, sice máme jejich podobizny, ale nemáme jejich náhrobky. Jejich náhrobky patří k těm, které se nedochovaly, které byly zničeny nebo odcizeny. Takže nevíme, kde jsou pohřbeny a tomu zbytově. Budějovická synagoga, to je známá smutná kapitola dějin. Byla postavena v 19. století, teda v tom romantizujícím, teda takovémhle pseudogotickém slohu. Měla dvě nápadné věže, byla to impozantní stavba. Takhle to vypadalo vevnitř. Stylově to, včetně těch věží, jo, stylově to fakt připomíná křesťanský kostel. Prostě ze stejné doby ten stavební styl je podobný. Ty dvě věže nejsou úplně běžný u
synagoga, to ani z tohoto období, ale Budějovická synagoga teda byla veliká, tak vidíme i v tom interiéru, je to patrný. A byla teda zničena nacisty a pohotový fotograf, to je taky známá fotka, pohotový fotograf zachytil ten odstřel. Takže i tato smutná kapitola dějin je teda zdokumentovaná. Potom tohle už jsou ruiny vlastně už potom, po tom zásahu. Dneska na tom místě je, myslím, že tam pomníček nějaký, jinak v ta části toho pozemku stojí nějaká moderní budova. Vyšla pěkná knížka Američanky paní Sheely Pellick, která je fotografka a dokumentovala hodně českých židovských památek právě, jsou tam krásné fotky a jsou v té knížce taky takové vizualizace, prostě, kde ta, včetně té budějovické synagogy, je to tam taky, jo, je tam prostě vyfocené to místo, jak vypadá dneska a takovýma bílýma čárama je tam jenom naznačená ta synagoga, jak tam, kde tam asi stále, jako takový průsvitný obrys. Jo. Tak, nedaleko od Budějovic další velké město, dvě největší, teda jihočeská města. Český Krumlov. V Českém Krumlově je taky novodobý hřbitov. Nejstarší náhrobky jsou tam taky z 19. století. A stojí tam obřadní síň, která je o něco větší než ta budějovická, ale není tak pěkně opravená. No. Tady vidíme. A stojí přibližně uprostřed hřbitova. Ten hřbitov má takový obdélný, téměř čtvercový půdorys, je podstatně menší než budějovický. A co do stylu výzdoby náhrobků, tak vidíme, že to je zase ta emancipační produkce, zase ty uniformní podoby náhrobků a ty leštěný materiály. Co je na tom hřbitově pozoruhodného, jsou tam, jo, tady ještě takový typický teda zástupce náhrobku, vidíme, že jméno je český, Otýlie Penížek, ale datum je německý. Jo. To je typický pro Český Krumlov a vůbec prostě pro tyhle ty velké města, jak teda Vyšných, ono se to týká i Brna nebo Prahy, ale ta němčina hodně byla jazykem těch židovských komunit a byl to taky jazyk prestižní za Rakousko-Uherska. No a pak je tam významná, já nevím, jak bych to řekl, skupina hrobů, nebo nedá se říct ani hrobka, nebo prostě skupina jako plocha, hrobová plocha, kde je umístěno několik hrobů rodiny Spiro. Rodina Spiro byla to velká podnikatelská slavná rodina, byli to zakladatelé papíren ve Větřní u Krumlova. Kdo jezdil na vodu nebo jezdí na vodu, tak když se jede Vltava, tak Větřní je taková pecka, protože tam vždycky tekla ta smradlavá špinavá voda z těch papíren, čili do té řeky. Dneska se to čistí. Je to, já bych to nevěděl, ale já jsem pracoval jako měřič. A je to před Krumlovem? Když jedeš Vltavu, tak je to před Krumlovem. Nejdřív je Větřní a pak je Krumlov. Je to jižně od Krumlova, jo. A právě jižně od Větřní jsou ty několik těch vodáckých tábořišť a jsou tam i ty nástupní místa, kde se ta Vltava začíná jezdit. Je tam Rožomberk, jo, a za Rožomberkem je kousek toho úseku, takový ty zátočiny v tom údolí, potom je Větřní a pak je Krumlov. Jo. Dneska teda Větřní se čistí, jo, to jsem chtěl říct, že když jsem pracoval v koncem 90. let jako měřič na stavbě kolektorů v podzemí pod historickou částí Krumlova, tak jsme dostali jako kšeft tenkrát změřit, jak se to říká slušně, no prostě vedení odpadní vody, sračkovod prostě z Větřní, někam na skládku dolů Věšic, kde se ta špinavá voda nějak jako čistila potom. Takže dneska vím, že Věcní je čištěný, takže už to tam asi není tak strašný na té Vltavě, já už jsem tam dlouho nebyl. Jo, ale rodina Spiro teda jsou zakladatelé velké papírny ve Větřní a jeden z jejich zástupců, za chvilku ještě o něm bude řeč, právě ten podnikatel, jeden ze zakladatelů té fabriky, byl také svého času představený předsedou židovské obce. Takže Krumlov, jo, takhle ten hřbitov vypadá, je vidět ty náhrobky, že jsou v té jedné půlce, ta druhá půlka je neobsazená. No.
A tadyhle ty plochy šedivý u té zdi, tak to jsou právě ty hroby té rodiny Spiro. Velký, no, velký. Je tam v každém je asi nějakých 6, 7, 8 hrobů. Tak tady vidíme, tady Ignác Spiro, hned ta první fotografie, to je právě ten nejstarší člen té slavné rodiny a bývalý předseda židovské obce. Ty další dva pánové jsou také významní členové židovské obce a byli členy, máme tady proto, že oni byli členové ještě s dalšíma asi dvěma, a včetně toho pana předsedy, tak to byl výbor pro výstavbu nové synagogy v Krumlově. Nová synagoga je taky postavená v historizujícím, tady máme ještě s fotkou rabína Fishmana, v historizujícím slohu novorománskou synagogu postavili, tohle je vnější pohled, mám ještě lepší fotku, takhle vypadá dneska po rekonstrukci. Jo, dlouhou dobu taky byla oprejskaná, přežila teda všecko, ona fungovala jako nějaký skladiště, takže přežila všecko podobně jako Blzeňská velká synagoga. Tak bylo to, nevím, jestli to bylo přesně svozové místo za nacistů, ale fungovala jako nějaký sklad, takže přežila. Dneska je teda po rekonstrukci zvenku i zevnitř. Ještě taková zajímavost na konci války, když v Krumlově byly vojska, osvobozenecká vojska, tak sloužila synagoga jako interkonfesní křesťanský kostel, jako ekumenická, teda křesťanská modlitevna, ten čas pro ty vojáky právě. Jo. A nevíš, jestli teďka tam je normálně teda funkční synagoga, anebo jestli je z ní muzeum? Je tam takováhle koncertní síň. Není muzeum, ne, jako, ale myslím si, že je zasvěcená, protože vidím, že tam mají světlo a parochet. No. Takže asi myslím si, že je zasvěcená. Detaily nevím, jak to bylo přesně. Já se ještě vrátím o jednu fotku. Takhle vypadal ten interiér. Jo, takže je to vlastně, ten Aaron je, nevím, jestli je úplně původní, nebo jestli je to replika, ale každopádně ta bima je původní, že jo? Tady ty stupně, ty schody, chybí tam to zábradlí, který tam bylo. Je to podobný jako tady naše stará, prostě, tak je to ve stejném duchu, teda, aby to bylo co nejvíc podobný tomu původnímu vzhledu, včetně toho okna vitrážovýho. No, takže je to hezky udělaný a je to takový ten romantický, ten novorománský sloh, a je to obrovský teda, jo, jako to je obrovský barák, ono je to vidět i tady na té fotce. Ale jako, má galerie, nebo v tom je nevím vidět? Jaká galerie tam to je? To ne, tam se střešní okno. No ne, tam asi jenom vzadu, já myslím, že tam je vzadu, já už to musím, jo, já myslím, že je vzadu jenom galerie, jo, že po stranách to není, ty okna jsou vysoký. Jo, to i jenom vzadu. Jo, takže Krumlovská synagoga. Tak, Hluboká nad Vltavou. To je jedna ze samostatných židovských obcí, a to hluboko ještě do emancipačního období. V Hluboký je hřbitov na takovém místě, já nevím, jestli mám říct hezkým, protože když se takhle díváme na tu bránu, jako, tak po pravé straně za tím hřbitovem je cyklostezka, pěkná taková pěšinka po hrázi rybníka, je tam veliký rybník. Takže z téhle strany je pěkná příroda. A z druhé strany toho hřbitova je velká frekventovaná silnice a na její druhé straně je benzínová pumpa, potom je tam parkoviště, kde parkují autobusy návštěvníků hradu, teda zámku Hluboká. Takže Hluboká je oblíbeným samozřejmě turistickým místem, takže tam jezdí spousta návštěvníků právě kvůli tomu zámku hlavně. Nedaleko je ta obora, že jo, ta zoologická zahrada, jak se to řeklo, mikrozoo prostě. A spousta návštěvníků tam v létě cestuje. Nevím, jak moc jich navštěvuje hřbitov, asi taky docela dost. Hřbitov je opravený pěkně, v dobrém stavu.
A když se podíváme, když vstoupíme na hřbitov, tak vidíme, že po levé straně od té brány prostředkem zase vede cesta, taková pěšinka, a po levé straně je to styl náhrobku, ten starý, tradiční, ty malé náhrobky z hrubého materiálu s hebrejským textem, ještě na chvilku se na ně podíváme, jsou moc pěkně zdobený. A na druhé straně je ta černá leštěná žula zase s tím, a zase s tím břečťanem, který já tak nemám rád na těch hřbitovech. Takže to je... No, takže je vidět, na první pohled je vidět prostě ta starší a nová část. Ten hřbitov byl rozšířen tímto směrem, jako směrem do té nové části. Jo, tohle je rozšíření. Původně ta cesta vlastně vymezovala plochu hřbitova. Byla to jenom taková nudle, jenom ta část u toho rybníka. Tak, několik náhrobků na ukázku. Zase je to starý. No, tohle to je 1850, takže to už je vlastně z té novější doby. Jinak jsou tam náhrobky 18. století, tam je. Jo, ta výzdoba náhrobků je docela technicky náročná. Tady je to kombinovaný, ta spodní část je teda udělána tou jednodušší, je to tím zapuštěným, tím negativním reliefem, jenom v tom terminálu je ten vystupující, ten pozitivní relief. Tohle je celý s tím vystupujícím reliefem udělaný a je tam prostě ještě dokonce ta šiška, píniová šiška. Tohle je taková kuriozita, to jsem nikde jinde asi neviděl, zatím takhle ten náhrobek s tím kruhovým terminálem. Je to teda setřený, ale se špatně čitelný, a asi vám neřeknu, jak to je starý, že já to fakt nevidím takhle. Já si potřeba lepší fotku, ale je to už novější, není to latinko, je tam všude hebrejština, ale je to už novější produkce. 1810. No, na to, že to je 19. století, je to výzdoba celkem ortodoxní. Kamenické náročné, je tam vidět ten kamenický rukopis, tohle je jiný rukopis. Jo, tak je to starší, tohle je, kolik to je, 516, jestli to čtu dobře, takže je to 1756. Jo, je to na podzim, takže 1755. Bohatě zdobený náhrobek, ve své době jeden jako na ty venkovské poměry dosti honosný i s tou květinovou výzdobou nahoře, s těma volutama, z trapeček je tam po straně, takový ty, jak se to jmenuje, tak, to vypadlo to slovo, jak se tomu říká, takový to zubatý zdobení nahoře jsou taky ještě pod tím na té říjnce. Takže použili tam všechny grafické prvky, nejak si jenom vzpomněli, aby to bylo co nejkrásnější. No je to takový trošku klíčovitý, ale je to roztumilý a takhle jako pěkný náhrobky se moc nevidí. No, takže když jdeme do toho, to je kontrast, jo, tak tam to byla pěkná ruční práce, tohle to už je nějak strojově sériovka, no, strojově opracovaný a leštěný materiál, nejenom, že jeden je jako druhý, ale oni se ničím neodlišují ani od těch nežidovských hřbitovů, to už zase opakuju to, co říkám vždycky. Protože zase jako všecko má něco, ono je to trvaný vyšší materiál, líp se to čte. Já koukám, že tam mezi tím jsou ještě ty původní. Jo, občas i v té nové části. Občas i v té nové části se objeví nějaký ten původní. Tohle to všechno jsou vesměs 20. léta, 20. století už. A my se zastavíme tady u toho náhrobku, to je Hynek Huller, byl jedním z posledních, myslím, že teď nejsem byl úplně posledním, ale když ne, tak byl předposledním předsedou židovské obce v Hluboký. A záznam o tom je zachován i v Goldově sborníku, takže máme jeho fotku teda. Není to úplně pěkná fotka, ale
Víme, jak vypadá. No ne, já nemyslím, že ten obličej je ta fotka. Byla to významná taková výrazná osobnost, aspoň to, co se o něm píše, takže byl to takový nějaký asi řízek. No tak když dělal předsedu Židovské obce v Hluboký, tak musel bych. Ale že mám... v češtině napsala. Že... No ono se to, ten náhrobek, myslíte? Jasně, ale tam má to. Jo, ono se to tříská, jako v jižních Čechách se to tříská. Je tam čeština, němčina, promíchaná a jako jsou tady německy psané náhrobky v té Hluboký. To jasně, to žil krásně v 83. roce. No tam má manželku, že jo? Já tam manželku, taky, jo, ale jo, tam to, od té už fotku nemáme. Tak k tomu půdorysu hřbitova, tak už jsem říkal, ta spodní kůlka vpravo od brány je novější, to jsou ty leštěný a nahoře je ten tradiční, je ta tradiční část. A když se podíváme na tenhle ten obrázek, jo, tak tady je vidět ta původní plocha. Jo, a tu novou máme teďka tady, to rozšíření. Silnice je někde tady, tohle to je ten rybník s tou hrází. Dneska po té hrázi jde ta cyklostezka. A tady se taky počítalo s tím, že budou tři oddělení. No potom k tomu nějak nedošlo, protože tehle... Já nevím, tu bránu určitě posunuli, že ta není tady v té části. Jo. Dneska ten hřbitov má, ten půdorys není takhle protáhl. Tuhle tu mapku jsem získal ve státním oblastním archivu v Třeboni, kde jsme měli před pár lety seminář Židé v Čechách, tak tam byla taky exkurze, kolegové z archivu nazvali na exkurzi do Třeboňského archivu, který v té době byl čerstvě přestěhovaný ze zámku do kláštera a kromě starých depozitářů, jak vzniklo to, že vlastně krajský archiv jeho český je v Třeboni, no, protože to bylo Schwarzenberské panství a Schwarzenberkové byli osvícení a archiv založili dávno předtím, než archivy vůbec dělali. Jo. Takže měli svůj vlastní soukromý archiv, který se stal základem potom toho pozdějšího státního archivu. Ale mimochodem v tom zámku, kde prostě část teda těch depozitářů ještě tuhle těch nejstarších je, tak oni tam měli zřízený krásný archivní skříně. Využili opravdu každý prostor. Jsou tam, no, moderní archiv, jako se dělají dneska, krásný, popsaný skříňky, popsaný šupičky, úžasný, jako. Jo, jo. To je 18. století, tam začali, možná, no v 18. století určitě. Jo, a kolegyně, paní ředitelka archivu, tam s kolegama pro nás připravila takovou sbírku, jednak teda židovských rukopisů, což bylo jako zajímavý, starý, co tam je uložený. Takovou výstavku tam nás udělali jakhle přes tři stoly a byly tam různé věci a taky tam byl, taky tam mají soubor kreseb, jestli se to tak dá nazvat, a různých památečných zápisů, který správce panství, když pořádal nějaký pitky, tak tam zval takovou tu honoraci nebo takový ty významný svý přátelé a o půlnoci vždycky vyndal ten papír a hodil to na stůl a každý tam musel něco napsat nebo se podepsat, jo, v tom stavu, v jakým byli, takový památníček. Takže jsou tam různé kresbičky, úžasný. A nejlepší kresbičku, takovou lascivní, tam má Jakub Krčín z Jelčan, který se tam i podepsal pod stůl, takže je to jako takovou dámu, jako prostě. Neoblečenou dámu a ještě nějaký řeči okolo toho. No, takže známý dárek. Takže jo, takže takovýhle, ale to je zajímavý, jo, takovýhle věci v tom archivu má jako pravdu špeky, ale mezi tím se tam vyskytla tuhle ta mapa, jsem říkal, co to je. No, tak jsme zjistili, že to je židovský hřbitov Hluboký, takže jako psaný dole a tak jí mám o tom tať. Synagoga v Hluboký jako vydržela, stojí, no, ale po válce sloužila jako husitská modlitevna od roku asi 1960, to
Myslím, že to patřilo i té husitské církvi potom. A to až do roku 92, kdy husitský sbor, nebo jak se to jmenuje, husitský sbor prostě v hluboký samostatný zaniknul. A budova chátrala, nevěděl se, co s ní, ale budovu koupila pražská katolická diecéze a nějak se o ní starají. Jako, nevím, je to nějak snad upravený teďka. Takže je to synagoga, ale má na sobě kalíšek a husový sbor. Má na sobě kalíšek a husový sbor. Není tam husový sbor, no. Není tam už husový sbor teďka. Takže, ale budova teda je nějaký udržujou jako a budova je zachovaná. Oni v podstatě tyhle ty synagogy, které se potom staly kostelama, jako ve Gdyni třeba, jo, to je stejný, nebo v Novým Strašecí, myslím, že taky něco podobného v Milevsku, že jo, takže oni měli vlastně štěstí, že? Furt lepší než Asičárna v Metzlově třeba. Nebo Metzlově vyvrtali střechu na Adice. Jo, teď je tam Meslově, ale nevím, co tam je za starostu, ale snaží se, protože asi Čárna už tam není, tu mají novou a na tu synagogu oni tam nemají prachy, neví co s tím, tak, ale udělali novou střechu a dali tam pamětní desku, takže jako dobrá vůle je vidět, ale husou zbor asi. Jak je tady Zemarová rezidence v Plzni, tak ty Zemarové měly předky v Meslově, tam měli nějakou továru na kartony nebo co. Aha. To je tam ta rodina je spojená s Meslovem. Tak jdeme dál. Kardošovo Řečice, to je povzbudivá výzka. Tam mají, to je jako, urbanisticky je to moc zajímavý, protože tam je jako pěkný starý náměstí, opravený docela, a vedle hned je taková hnusná prodejna jednoty, takový ten obchodák, který prostě dokázal zkazit pohled na každý město, a každou věc, tak tam stojí hned vedle. A je to takový zvláštní, jaký spletitý uličky. Já jsem tam byl asi dvakrát v životě, z toho jednou to bylo, když jsem dělal ten hřbitov, jako dokumentoval. Hřbitov leží teda úplně mimo město, v takový lokalitě odlehlý, to tady vidíte, je to okolo obrovský kopřivama a osikama a jede se tam okolo takového, asi je to bývalý JZD a dneska je tam nějaká fabrika, něco se tam montuje. Takže takovou neúplně utěšenou krajinou. Nicméně hřbitov je v dobrém stavu docela a když jsem tam dělal tu dokumentaci, tak zrovna čerstvě byl skácený veliký smrk, který tomu hřbitovu dřív dominoval. Jenomže jedna věc je skácet smrk na hřbitově, takovýhle veliký, a druhá věc je odklidit ty špalky ze hřbitova, když tam nevede pořádná cesta, je tam vysoká zeď. Že? Takže jak špalky, tak větve tam ještě byly složený. Takže ne, evidentně to bylo udělané odborně, jako odřezaný postupně a špalky spuštěný dolů, jo. To vypadá na to. Ale v těch vypích teda se náhrobky hledaly a dokumentovaly velice špatně, takže některý mi tam asi možná i chybějí. No, tady jsou pár jako ukázek z těch náhrobků různýho typu, tak tohle je 1918. Pravděpodobně na ten, není to tam nikde napsaný, ale na ten typ toho náhrobku bych usuzoval, že to je nějaký uprchlík z Haliče, nějaká paní teda Perel z Haliče. To je něco podobného, to je 1917, v létě jednoduchý, no, právě že jsou takový prostý, protože z tohohle období tam náhrobky jinak vypadají jinak. Jako přímo v Kardašovce? Ne, jakože vůbec prostě všichni tenkrát byli. No, to přišlo později, to přišlo v 1921, nebo to nějak, to byla ta hlavní vlna. Ale byla epidemie v Havelbrodu, přece tam je ten tyfový hřbitov. To byla epidemie tyfu právě mezi těma haličskými uprchlíkama. Protože já jsem taky řekl, že mezi nimi byly jako nemocí, no, že kvůli tomu lidi jako neměli rádi, že by jim vadili židi, ale by jim vadilo, že měli hodně nemocí. Tam totiž byl, u Havelbrodu byl velký tábor sběrnej a jak je moc lidí pohromadě a něco takového se tam objeví, tak to prostě jde hned. Takže Havelbrod má teda dva židovský hřbitovy,
A jeden z nich je ten tyfovej, prostě, protože tam bylo hodně mrtvej. Tohle to je, já bych rád přičel, jak je to starý, jo, to je hodně starý, to je 1722, takže to je jeden z nejstarších náhrobků v Kardašovce. Ty písmena, no, tohle je rustikální styl, jako na, v Plzeňském kraji jsme to pojmenovali styl jako ten českoleský, jo, jako podle českého lesa, že tam je nejvíc takových náhrobků, na Šumavě skoro takovýhle nejsou žádný, jo, ale jak je vidět, tak i jinde to bylo oblíbený. Dobře se to čte, stará dobrá práce, tohle je taky jeden s tím, kolik to je, 1719. 1719, no, první čtvrtina 18. století. Pořádný kámen, pěkně udělaný relief. Pořádná práce, 18. Nissan. Tady je ještě vidět taková věc, že jak jsou ty písmenka nahoře tlustý, pěkně. A potom ke konci toho náhrobku kameník zjistil, že už se mu to tam nevejde. Ne, takže ubral, jo, zmenšil, jsou štíhlejší. Ale to je udělaný dobře. Já mám ve Svojšině náhrobek, kde je to samý, akorát to nedělal profík. Někdo chtěl ušetřit, nebo neměli prachy, tak jim to vytesal někdo jako šikovnej, ale nebyl tak šikovný jako kameník. Takže za prvý má všechny řádky, má na začátku tlustější než na konci. A ze zhora dolů mu to taky ubejvá, to poslední, to už nejde skoro přečíst. Děl jsem to tady, no. No. Na začátku je ale, tak tady, již, první slovo, již, ale velký jako kráva, a tadyhle ke konci už je to nahňácený, a dole už je to jenom ráno mají zlý kemický. No. Se to špatně rozvrhnu. Když to přijdeš, musela být asi možná sleva, no, velká. Ale vzali si to, no, stojí to tam. Tohle je taková věc 1848, no, tak jeden na tom venkově. Viděli jsme, že ještě ve 20. století v té hluboké jsou náhrobky, které vypadají, nebo v 19. století ve druhé půlce jsou náhrobky, které vypadají umělecky a jako ortodoxně skoro, a tadyhle je 1848, jeden z prvních, kde vůbec nějaká latinka je na tom venkově, no, v té Kardašovce rozhodně teda. Je tam teda jenom jméno a datum úmrtí, jo, latinko, jinak je to celý hebrejsky. Tohle je německá, nebo? Tohle je německý, gestorben. To je směska, jako celý ty jižní Čechy, prostě je to smíchaný. Tohle je náhrobek honosnější, drahej, říká se tomu, nemýlím-li se, pražský typ, tady prostě tuhle ten plochej vystouplej relief a dlouhý ukecavý text. Já to nechci zvětšovat, abych si to nerozhodil, ale nahoře je to německy, jo, Wolfgang. Já bych rád aspoň datum. To je. Rabin Lazar Beneš byl posledním rabínem z samostatné židovské obce v Kardašovce a zemřel v roce 1891. Potom na konci 19. století se ty obce stručovaly, nevím, jak Kardašovka stručená, nevím, ale rabín Beneš byl teda místní rabín, který pečoval taky o školu. Tady máme jeho náhrobek. No, ten má náhrobek psaný hebrejsky a česky, ten má v češtině. A to už je emancipační, jo, leštěnka, leštěná žula. 158, mýlíme se, jo, 158 náhrobků, takže jako i na ty, kompletně jako pokrytá celá plocha a na ty místní poměry v takových středně velkých hřbitov, ty jeho český místní poměry. Mapa je od pana Klenovského. No a tadyhle nákres umístění židovské čtvrti, jsou tadyhle ty černý umečky dole, jako mimo centrum, tadyhle to centrum. Na náměstí, jak jsem říkal, teďka, nevím, on je to tam teďka představí, jo, tadyhle je to náměstí, tadyhle ten kostel a tadyhle někde stojí teďka ten hnusný obchodák. No,
synagoga nestojí, teda se nedochovala. A je to podobný styl pseudorománský, jako třeba je s těma seknutýma náznakama těch věží v tom portálu, jako je v Nový cerekvi, jo, jenomže to je, tam je podstatně větší a ono spíš do synagoga, ale je to ze stejné doby 19. století, stejný styl. Máme interiér. Ta Bima byla uprostřed, nebyla? Nebyla. To je v 19. století a už je to jako vepředu. Že jí tam nějak, nebo to bude jen takový stupíně, nebo? Mně přijde, to je zábradlí, já myslím, že to bylo na schodu. Jo, to vypadá, že to bylo na schodu a že to asi... Jo, že to bylo takhle jak. No nevím, nemáme fotku celého toho prostoru, ale ten styl by na to vypadal. Tohle je zajímavý, to je taky z Golda, zajímavá fotka, spíš výjimečná, i pro Goldu sborník výjimečná fotka. To je vstup do jednoho ze židovských obchodů v Kardašovce. Jo, taková zvláštní, skromný řešení, jo, jak je prostě udělat vchod a výkladní skříň vlastně malinkou na tu okenici. Pěkná věc, ale myslím, že to se nedochovalo, to by okolo to byl jiný firmol. Takováhle zácná věc, kdyby někde byla. Tak, jdeme na Třeboň. Tak Třeboňský hřbitov se špatně hledá, kdo o něm neví, tak ho nenajde. Je to za městem, po rušní silnici se jede, kde auta sviští docela velkou rychlostí a z té rušní silnice musíte odbočit vlevo na takovou lesní cestu. A těch lesních cest je tam několik, takže trefit tu správnou. A hřbitov je ještě k tomu zamčený potom většinou. A tak, je tam dochovaný domek s nápisem a jestli si dobře vzpomínám, tak ten domek měl jako rekreačku herec Victor Price. Nevím, jestli to je ještě pravda, ale určitě tam to mýval. Já jsem se vlastně tam nikdy nepotkal, já jsem tam byl asi dvakrát, třikrát, když jsme tam jezdili to fotit. Ale domek je teda zachovaný pěkně a navazuje, je vlastně v rohu toho hřbitova. Ne. To je tak, prostě romantický místo. Je ten barák velký, to je docela, jo, a takový masový s průjezdem. No ten tam je, protože no, to přece brání, když to dobře, to zamáznutý trošku, ale to tam je, protože to tam musí být, že to jim nařídili památkáři, že jo, že to je zachovaný. Takhle vypadá ten hřbitov vevnitř, prostředkem zase stejně jako v Budějovicích, prochází to stromořadí, jsou to lípy. Nový hřbitov, taky druhá polovina 19. století, je založený a není moc velký. Plocha není úplně zaplněná, tohle je ta plnější část, to je ta levá, v tom pravém zadním rohu je to prázdný. A přibližně uprostřed je náhrobek Ludvíka Metzla, posledního předsedy židovské obce v Třeboni. Další členové rodiny, kteří byli zavražděni v holokaustu, tak jsou tam dopsaný. Ludvík Metzl zemřel 1933, že nedlouho před válkou vlastně. A Goldův sborník zachycuje jeho fotku, takže víme, jak vypadal. A zajímavá věc, jo, náhrobek je v češtině, napsáno Ludvík, ještě to vrátím. Ale Gold má v němčině Ludvík, jeho jméno, jo. Takže to je typický pro jižní Čechy, kde je to pořád probíchaný, ta němčina s češtinou. Dalším teda představeným židovský obce byl Mořec Schwarz. Zase Mořic je český, Schwarz je německý, nebo Schwarz je německý příjmení. A máme tak jeho podobu z Goldova sborníku.
Jo, tady je vidět plocha toho hřbitova, takže tohle je vlastně, jo, tady ještě taky volný místo vzadu. Zajímavý, že to obsazovali odpředu, což není úplně obvyklý, jo. Většinou se začíná odzadu, a nebo jestli ten hřbitov byl tak malý a potom to rozšířili, to nevím. I to je možné, že to bylo tak. Ten domek je průchozí, ale tam to se nevyužívá, tam tady se nechodí. No, takže taková nevelký hřbitov teda, po každé straně je tam kolik? 5 náhrobků nebo 6 z každé strany a uklopený lesem. Synagoga v Třeboni měla docela štěstí, že stojí v historické zástavbě a dochovala se, je pěkně opravená. Tak to vypadalo vevnitř. Ta fotka je mizerná, no je to reprodukce, tak je to z Golda. Tohle to z Golda není, tady ta fotka, to je odjedut, nevím, kde jsem ji vzal. Ale tohle je z Golda a dneska ten barák vypadá tak, jak vypadá. Takže má akorát jiný okna trošku, já to ještě vrátím. Nahoře jsou. No, jo, ale ty okna v tom patře jsou jiný. No, ale jinak je to... Já jsem ji tam hledala, vím, že jsem ji došla podle těch. Jo. Jo, teda třeba mi k návštěvě, to náměstí je úžasný. Nevím, jestli jiný středověký město je takhle dobře zachovaný. Zámek se opravuje teda, jak jsem říkal, když vystěhovali archiv, tak zámek opravujou, tak ten snad bude taky možná už mají. Takže další lokalita ještě je Kamenice nad Lipou. Kamenice nad Lipou je taky hřbitov, který se špatně hledá. Je to nad vsí, na kopci, nedaleko je nějaká pískovna nebo co. Tohle je teda mimořádně mizerná fotka. Já jsem se pokoušel trošku zesvětlit, aby byl vidět tady ten půdorys. Tam byl nějaký průchozí domek, který už tam není. Dneska novodobá vstupní branka je vyřešená takhle, to je docela pěkný. A ten hřbitov je přibližně čtvercový půdorys. Je to taky mladý. Myslím, že 18. století tam asi je, ale jenom nějaký konec. Kompletní dokumentaci tam ještě nemáme hotovou, ale je tam hodně zastoupená, je to v lese, to je pěkný místo. A pokud jde o ty náhrobky, je tam hodně zastoupená ta novodobá produkce, to tady vidíte, ty leštěný černý náhrobky. Se kouknem dovnitř. A tím, že to je na kopci a na takový jako hraně svahu, tak je o tom tady docela pěkný výhled. To je skoro jak Kněva. No, taky tam je lom na tam kopci. Tam je to ještě ostřejší v Kňovanech, jako i ten terén. No a je to podobný. Jsou tam ty borovice hodně, takže ten terén připomíná borůvčí, tam roste, připomíná to ty Kňovany. Takže to je jako hřbitov zasazený do pěkný krajiny a stojí za návštěvu určitě i Kamenice nad Lipou, speciálně lípa v zámeckém parku, teda to je moc pěkná věc, kdo jste ji neviděli, tak doporučuju. On se u těch stromů neví, jak jsou vlastně starý, jo? Protože takový ty odhady selhávají všecky, to je i u lesních stromů, často se odhaduje úplně falešně, jako ten věk. Ale tady u té lípy jde rozhodně o pokračování nějakého stromu, který se dávno už prostě zřítil, rozpad, ale ta lípa je neuvěřitelně vitální, takže vlastně z těch kořenů vyžené výmletky a ty tam dneska jsou. Takže ten strom, celá jedna část toho parku je ten strom, který vlastně ani jako strom nevypadá. To větve, který se takhle někam jako pnou po zemi a mají různý podpěry. Jsou takhle tlustý už dneska. Může být stará přes 1000 let klidně ta lípa. No, takže to jsem odbočil. No, a příroda, i teda okolo hřbitova pěkný výhled takhle od té zdi. Je tam dochovaná pěkně celá ta kamenná zeď, včetně těch chybicích desek. Nějaký rozsáhlejší rekonstrukci tam nevím, ale je to tak nějak průběžně udržovaný, že ten hřbitov je v dobrém stavu. Jo, tady půdorys, v podstatě celá ta plocha je v podstatě zaplněná. Ještě.
tam je prostě 205, moje poslední číslo. Tohle je taky jeden z předsedů židovské obce. Náhrobek jeho, nevím, no jak říkám, nevím, protože kamenici nemám kompletně ještě dodělanou, takže možná, že tam náhrobek je dochovaný. Edward Heimer. No a tohle je synagoga, to je úplná kuriozita. Krásná. Protože ono to nikdy jako synagoga nesloužilo. Je synagoga postavená v roce 1938. A, takže sotva ji dostavili, jak ji taky prodali evangelíkům a je tam za té době tam evangelický sbor. No, ale to okýnko, pořád no, a to okýnko s tou hvězdou teda je tam dochovaný, jo. Takže to je velká kuriozita, synagoga v Kamenici nad Lipou. Oni totiž měli starší synagogu, ale tu zbourali kvůli nějakým urbanistickým úpravám. Dneska na místě té starší synagogy je dneska autobusový nádraží, co tam bylo, co tam stavili ve 30. letech, proč jí zbourali, to nevím. Nebo jestli byla ve špatném stavu, nevím. Jo, ale v souvislosti s tím postavili tam novou, malou, že jo, protože už je venkov. Ale moc hezký domek, to je, ne? No, co? Rostomila. Rostomila, ano. Jo. Vystavě takový jako středně velký. Tohle je fakt jako vidí. Jak je to velký, ta kamenice, kolik má obyvatel? Co, kolik to může jít obyvatel? To je něco jak spálený Poříčí. To nebude větší. 5 000. No. Jo, patřila k ní Nová Včelnice, tohle je strašně mizerná fotka, to jsem stáhnul z internetu, si přiznám, že v Nový Včelnici jsem nikdy nebyl a až udělám Novou Včelnici, tak vám zase o ní budu povídat, ale zatím nevím. Jenom abyste měli pohled teda do toho v roce 1893, když vyšel zákon o slučování židovských obcí vlastně v Českém království, tak tam bylo napsáno, která patří kam a ta Nová Včelnice byla sloučená pod Kamenici. Jo, a v Nových Čelnici byla taky synagoga a byl tam a je tam židovský hřbitov. Synagoga v Nových Čelnici vypadá dneska takhle a bydlí se v ní. Jo, je přestavená a ten hřbitov teda existuje. Jo. No já ten, jo, ten německý název Nový Etting, vlastně v Godlově sborníku není o Včelnici ani slovo, jo. Tam je Nový Etting, takhle z toho německého názvu, takže ale myslí se tím Nová Včelnice. Jo, o tom se musím zmínit. Když pojedete navštívit Novou Včelnici a Kamenici nad Lipou, tak tam jezdí úžasná romantická lokálka, úzkokolejka prostě. Provozuje to soukromá firma, jo, neprovozují to České dráhy, díky tomu se to zachovalo. A jezdí tam docela dost vlaků jako denně. Ne teda parních, parní jezdí přes léto a každý týden asi jeden, ale jinak tam jezdí diesel elektrický lokomotivy a jo, tohle je historická ještě fotka z nádraží, tuším, že v Jindřichovém Hradci. A to... Máme tady komentář, že Kamenice nad Lipou říká Google populace 3760. No, tak jsme se moc nesekli. 3000, necelý 4000. Jo, tady něco z tý... Tohle zastávka je slavný, to je zastávka Kaproun, tam není nic než cedulka, jenom je to uprostřed lesa. A takhle se to vyjde po krajinou. Jeho Česká dráha, koukám. No, je to Jindřichohradecké místní dráhy, se to jmenuje ta firma. A tato ta lokomotiva je taky docela stará, to je rumunská Rešica, kterou teda rekonstruovali. A ta už tam jezdí dlouho, ale tohle to je normální ta letní provoz, takový ten běžnej, hodně tam jezdí právě. Cyklisti to využívají hodně, ale využívá se to jako k nákladní dopravě. No, takže tohle je ta nová úprava. Stojí to za to, se tím svést. Je to vzdáleno z Nový Bystřice do Hradce je asi 27 km a jede se to hodinu 15. Tak maximální rychlost je 30 povolená na té trati. Dobrý, tak to je všecko pro dnešek. Diskuze, otázky. Ještě jsem chtěl říct k tomu, k programu dalšímu. 6. tady má přednášku Bára Freund o Týtoře.
Poprosila mě, jestli bych přišel říct něco o tom, jak jsem luštil ten nápis. Já nevím, moc toho o tom neřeknu, protože jsem prostě luštil nápis, ale tak něco si o tom řekneme. A pak jsme hledali nějaký ty příbuzný, ale to spíš asi... Já jsem teda díky, ne já, ale moji američtí kamarádi, kteří jsou zběhlí v hledání genealogických vazeb, tak jsem je poprosil, aby teda mi pomohli s tím, takže se podařilo dohledat nějaký osudy té rodiny, která tu Tóru původně objednala a zaplatila. Takže o tom bude řeč. Potom 18. je moje přednáška a to bude na Vysočině. To bude Vysočina. Jo? Takže tím se přesouváme z Jižních Čech na Moravu. A to bude 18. dubna a další přednáška o tom Morava 2 bude 4. května. Obě budou o 6. večer. Jo? A obě teda kombinovaně, to znamená jak online prostor, tak tady. Ano. No, to je si pode mě všecko pro dnešek dneska. Prosím? Všechno? Tak jsou tam nějaký dotazy na to? Nebo nejsou? Tady byla vlastně ta poznámka. Tady k tomu tady ještě připojený, že těch 3760 je teda na první 2020, takže možná, že okolo těch 4000 to jako tak nějak bude. Nebo okolo 3 dneska, no. Ach, to, podle toho, jakou tam mají tendenci. To nevím. Ne, to bude dobrý, tam to bude jak stejný asi. A jinak teda dotazy nejsou. Je to zvláštní, díval jsem se někde, že Vochov přibylo za rok a půl nějak 900 obyvatel, jak jsem koukal, jak vám. No tak Vochov je... Oni tam hodně staví a oni se tam stěhují lidi z Plzně. No tak přesně, právě říkali, obytná lokalita Plzně, že jo? Jo, jo, no. Cenově dostupný byt, který je prostě... Že tam je